Bobíku, zalez domů. Domů. Výcviku, já jsem si chtěl jenom zavolat. Jo, tak to pojďte. Vytvrdí vás, ať ty perchante! To, hezký. To už jsme na dobrý straně. Mají tady vosy a hezký stromy. No nic. Prý, že znáš situaci mnohem líp než já. Ty bavon, tady mají vosy. No, tak bychom s tím přece jenom mohl obeznámit. Já jsem měl trošku spěch. Ano, Samantha Kotilová je uvěděna s Gulgou se jménem Krabnes. Hezký jméno. Nepřerušuj mě. Jsou v lese. Tak už jsme měli vyrazit, ne? To nepřežiješ! Paní, koukej se schod! Dělej! By to mělo být. To je dobře. No to možná pro mě, protože vy to nepřežijete. To si možná myslíš ty, ale my ne. V tom případě vás musím vyzvat na souboj. No tak dobře, dáme si souboj v penátách, ale jedině, jestli tady máte míč. Dobře, můj hostitel byl vynikající brankář. A sakra. Ještě, že jsem nedávno nechala postavit nový hřiště. Tak, každý máme dvě penalty. Kdo bude mít lepší skóre, vyhrává. Začínáš. Sakra!
Potkáme nižší papír místo toho, ne? Tak na pět. Na tři. Tak můžeme. Dej můžky papír. Ježiš, Frodova noha. Frodova noha! Vypadni ty hajzle! Ježiši Maria, druhá Frodova noha! Druhá Frodova noha! Vypadni ty hajzle! Kámen, nůžky, papír. Ježiši Mara, čekaj, Frodova noha! Čekaj, Frodova noha! Vypadni ty hajzle! Kámen, nůžky, papír. Se. Sakra, Frodovy nohy se přemnožily! Máte vyhazovat. No málem bych zapomněl. Frodovy boty! Zbuďte se, co je vám? Mě se to odnova? Jo, je to pravda. Pořád nás někdo ruší. To byla síla, ty Frodovy nohy. Nůžky, papír. 1-0 pro mého pána. Kámen, nůžky, papír. 1-1. Kámen, nůžky, papír. Kámen, nůžky, papír. Remíza, znova. Kámen, nůžky, papír. Remíza. Kámen, nůžky, papír. Uj, tady to smrdí. Věř si to ty! Ne, věř si to ty! Rozhodl jsem se, díky nám mil. Aaaa, Frodi! Sakra, zjistila to!